Ahoj, dámy a pánové, vítejte u vylosování soutěže o Karak plus dřevěný sestavený insert od Laser Rocksu, obojí od Alby, který Alby mi tuto tu hru včetně insertu darovalo v rámci té soutěže o stavění insertu, kterou jste určitě viděli, jinak byste se do téhle soutěže nezapojili, šlo o propagaci Alby Game Day. Já jsem ten insert postavil, dal ho do hry, celou tu hru zabalil a i dneska jeden z vás dostane. Do soutěže se vás přihlásilo 22, respektive 23, ale Roman Valeš tady byl dvakrát, protože jsem se, že si to asi nevšimnu, nebo nevím, takže takže samozřejmě jedna ta jedno to jeho přihlášení je invalid. Takže je vás tady 22, jeden z vás bude mít dneska šanci si to odvíst. Já teď jednoho z vás vylosuju, ať to úplně nezdržujem, to video úplně není zbytečně dlouhý a my se potom domluvíme. Takže vybíráme jednoho z výherců soutěže o hru Karak, včetně sestaveného insertu, ale bez rozšíření to si budete muset dokoupit sami. Takže vítězem je Jakub Papeš. Gratuluju Jakube, díky moc, že jsi se zúčastnil. Já ti teď na tu tvoji e-mailovou adresu, kterou jsi zadal, tak ti pošlu e-mail, kde ti napíšu instrukce, jak se domluvíme na předání výhry. Prosím, koukni se do spamu, kdyby tě mail nepřišel. Ode mě e-maily občas padají lidem do spamu. Takže se tam kdyby ti nepřišel, já ten e-mail pošlu hned ve chvíli, kdy zveřejním tohle video, pod, takže pokud e-mail nemáš a, a, video už je zveřejněn, tak se mrkně do spamu a budeš ho tam mít a domluvíme se tam, jak ti budu, můžu hru zaslat. Tak jo, díky moc všem, že jste se zúčastnili, sledujte můj kanál, odebírejte, staňte se třeba členem kanálu, protože členové mají takovýhle soutěže každý měsíc. A uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu nebo čehokoliv jiného. Mějte se krásně, díky moc za podporu a čau čau.